Přerov podlehl Jihlavě 2-4. To utkání zhodnotí Lukáš Klimeš, který je před kamerou. Bylo to pro tebe těžké utkání? Každý utkání je těžký, zvlášť teďka ke konci, ale jak bych to zhodnotil, no zhodnotí se mi to těžko, já si myslím, že jsme byli dneska lepší a musím sportovně uznat, že jejich brankář dneska byl o gól lepší než já. Ten třetí gól Jihlavy pro tebe byl možná trochu nepříjemný, protože ten puk tě vlastně přeskočil. Jak to tam bylo z tvýho pohledu? No, trefilo mě to do pravého ramene a vylítlo to někam do vzduchu, já jsem to chvilku hledal, slyšel jsem kluky, jak na mě křičí, že to je vlastně vedle mě. Tak a pak, když jsem to už našel, tak už bylo pozdě, kdy tam byl hráč, který to dorážel do odkryté brány. Ve druhé třetině měl Přerov několik docela dlouhých sekvencí přesilovek. To pro gólmana asi není úplně ideální stav. Jak trávíš čas v těchto chvílích? Tak snažil jsem se pořád se držet nějak v tempu, dělat tam nějaké bruslení svoje. Ale samozřejmě je lepší, když jste víc v zápřahu pro gólmana. Ale je škoda, že jsme ty přesilovky dneska nevyužili. Lukáši, díky moc. Díky, není zač.